Od začátku tohoto roku působí ve funkci ředitele technických služeb města Kralup nad Vltavou pan inženýr Nerad. My jsme pana ředitele požádali, aby nás obeznámil s činnostmi, které technické služby města vykonávají, i s problémy, které řeší. Technické služby města jsou příspěvkovou organizací města, tudíž jsou napojeni na městský rozpočet. Část tržeb samozřejmě máme z podnikatelské, z hospodářské činnosti, ale zhruba částkou 6,5 milionu naší činnost dotuje město. K tomu bych chtěl říct, že jako gro naší činnosti je svoz teda komunálního odpadu, svoz, který organizujeme pomocí našich sběrných vozů, kukavozů a tak dále, který má pravidelný svozový plán. A potom děláme také svozy jednorázové, to znamená na 9 stanovištích, prakticky po 14 dnech děláme svoz bioodpadu a dalšího odpadu, který do popelnic nepatří. A to bych chtěl zdůraznit, že do popelnic tento odpad nepatří, proto děláme ty svozy. Srovnám to třeba s Prahou, tak ta četnost těch svozů je dvojnásobná proti Praze. Takže Kralupáci si nemají na co stěžovat. Jenom bych chtěl poprosit, aby to skutečně využívali a do popelnic nám neházeli odpad, který tam nepatří, protože samozřejmě kromě skládkovného, které je vysoké, dneska v rozmezí 400 až 700 korun za tunu, nám ničí zařízení těch kukavozů, které samozřejmě jsou jenom na komunální odpad, nikoliv na těžké předměty, než kvůli ještě, aby tam byly nebezpečné předměty. Tak to je naše hlavní činnost, jinak tady také provozujeme ve vlastním areálu takzvaný sběrný dvůr, to znamená, sem si každý může tyto předměty, to znamená starší nábytek, že jo, baterie, nádoby od barev, laků, zbytky těchto nebezpečných předmětů přivést, a to v době prakticky ve všední den do 17 hodin, jo, na předložení občanského průkazu. Jaké další činnosti zabezpečují technické služby kromě svozu odpadu? Tak v dalších činnostech samozřejmě pečujeme o městské komunikace, a to znamená komunikace, které má ve správě a údržbě město. Nepatří do toho, a to je častý jako omyl mnoha lidí, kteří nám volají na ty průtahové hlavní komunikace, které patří Středočeskému kraji a jejichž udržovatelem a provozovatelem je správa údržba silnic toho času v Mělníku. Takže samozřejmě se o to snažíme ve spolupráci s nima. Městský úřad vyvíjí tlak na Susku, aby si své povinnosti plnila, ale vždycky to prakticky není jenom záležitost města a případně technických služeb. Chtěl bych říct, že jako ředitel samozřejmě mám dres technických služeb, ale můj národní dres je dres kralupský, asi tak bych to přirovnal. Jo. Tak to je k těm údržbě těch komunikací, tam samozřejmě děláme výpravy, havárie a tak dále. Podílejí se na to ve spolupráci s námi a taky je na to upozorňujeme, pokud jsou to závady vodovodů a kanalizací v mnoha případech, tak ve spolupráci s nima nebo pro ně děláme dodavatelskou činnost, abychom to zacelili, ty případné výtluky a podobně. V neposlední řadě důležitý pro město a pro bezpečnost je i osvětlení, takže my udržujeme prakticky osvětlení v celém městě. To znamená, tady bych chtěl říct, že předmětem útoků jsou ty patní části, to znamená, víte, že je to v mnoha případech odšroubováno, rozbito po nárazech od automobilů, případně od vandalů, takže zde je neustále co opravovat. Také jsme opravovali rozbité svítilny na cyklostezce, že jo, a různě, kde je to také jako cílem útoku vandalů. Teď se nám to zlepšilo, už to takové markantní není. Pan inženýr Nerad dále řekl, že od dubna do konce října pracuje v technických službách města také 12 pracovníků na veřejně prospěšných pracích. Provádějí většinou běžný úklid ve městě, zametání, sbírání odpadků, úklid kolem popelnic, likvidaci černých skládek a podobně. Mzdy těchto pracovníků jsou z velké části hrazeny ze státního rozpočtu. Jejich činnost je pro město velmi prospěšná.
Za minimální mzdy vykonávají fyzicky náročné činnosti a řeší tak svoji těžkou uplatnitelnost na trhu práce. Mezi další povinnosti technických služeb města patří údržba 3 kralupských hřbitovů.